Dříve než vás uvedeme na náš dvůr, chceme vám ukázat naše město. Naše starobylé a přitom věčně mladé Tbilisi. Tak obvykle filmy začínají, proč bychom tak nezačali i my? Řeknete si, město jako město. Ale pozor, Tbilisi má mnoho zajímavého a svérázného. Naším úkolem není však toulat se po městě a obdivovat jeho pamětihodnosti. Chceme vám vyprávět jen o našem dvoře. Všechny dvory ve městě jsou si navzájem podobné. Každý obyvatel Tbilisi však tvrdí, že jeho dvůr je jiný než ty ostatní. Upřímně řečeno, my si to o našem dvoře myslíme také a jsme na něj hrdi. Naše adresa je Barataschviliho ulice 10. V našem bloku bydlí, to jsme si přesně zjistili, 867 lidí. Od kojenců až po stařečky. Každý z obyvatel našeho dvora má svůj vlastní osud, své starosti i radosti. Jako všude, tak i u nás dějí se takovéhle věci, ale nerušme je, nic jsme neviděli. Každý večer, když skončí práce, vracejí se lidé do svých domovů. Tento starý pán byl před 60 lety postrachem celého dvora. Sousedé mu tehdy předpovídali, že roste prošibenici. Ale tak vysoko to nedotáhl. Stal se jen vynikajícím vědcem. Taky proč ti maminka říká generále? Nevím, synáčku, nevím. Snad proto, že se jí to líbí. Buď zdrav, Serapione. Buď zdrav, kamaráde. Lovu zdar. Strejda Serapion jde zas nahon. Nic netrefí a kachnu si koupí na trhu. Tati, až vyrostu, budu milicionářem jako ty.